Pod videem 10 skvělých filmů, o kterých jste nikdy neslyšeli, jsem měl hned několik komentářů, že byste rádi viděli to samé se seriály. Bohužel ale nejsem tak velký fanatik do seriálu, abych jich znal 10 a ještě k tomu takových, o kterých nikdo z vás neslyšel. Proto se podíváme pouze na 5 vynikajících seriálů, o kterých nikdo nemluví. Možná jste o nich slyšeli, ale určitě vás málo kdo na ně dokázal nalákat, anebo vám říct k tomu něco více. Takže si pojďme těchto 5 skrytých klenotů probrat. Sponzorem videa je server Kinobox, nabízející přehled kinoprogramů, hromadu novinek ze světa filmů, čísel na hodnocení pro filmy a seriály od 1 do 10 s prokliky přímo kde film zhlédnout nebo koupit. Jsou zde filmy zdarma ke zhlédnutí anebo seznam kinopremiér. Číslo 5. Čmuchalové. Nebo také Bloodhounds. Je to korejské akční krimi drama od Netflixu. Příběh mapuje dva nadějné mladé boxery, kteří se seznámí a netrvá to dlouho, aby měli pocit, že se znají celý život a jsou to přátelé až do smrti. Bohužel pro ně se ale rodina jednoho z nich zaplete s podvodnými lichváři a tak se přimotají do války s mafií, která jim velmi rychle přeroste přes hlavu. Největším tahákem seriálu jsou určitě ústřední postavy Konun a Yujin, skvělý propletený scénář s bohatými postavami, akční bojové scény s perfektní choreografií a nakonec skvostná korejská atmosféra s vizuálem. Vzájemné přátelství ústřední dvojky, jejich pozitivismus, pohled na svět, láska k boxu a dobrému jídlu je tak extrémně nakažlivá, že to nejde jinak, než si je kompletně zamilovat. Takovouhle bromance jen těžko najdete kdekoliv jinde. Příběh vám tak postupně vygraduje jednoduchou zápletku s pár postavami do epického konfliktu, který sahá do mnohem větší a tragičtější minulosti, než byste čekali. Kdykoliv dojde na akční scény a souboje, tak je to extrémní radost sledovat. Akční scény se dočkáte tak většinou jednu za epizodu, ale o to víc sladší potom je ta odměna za vyčkávání, protože jde o opravdu kvalitku. Kamera se krásně drží postav a nádherně snímá jejich choreografie. Střihů mezi dlouhými záběry je tu pomálu a vždy vás to úspěšně napumpuje adrenalinem. Velké plus jsou i samotní záporáci, kteří netrpí dnešní obvyklou snahou o obří nuance, pochopitelné motivace a možnost s nimi soucítit. Ne, tyhle hajzly budete absolutně nenávidět a začnete s nimi brutálně pohrdat. Nepamatuju si, kdy naposledy ve mně dokázal jakýkoliv příběh vybudovat tak obří nenávist k hlavním padouchům, když jsem si nepřál nic jiného, než aby opravdu trpěli a dostali naloženo. A je jedno, jestli jde o hlavního šéfa, který překypuje sebevědomím, arogancí a má nulovou lítost ke svým nepřátelům i k lidem, které vykořisťuje, anebo zda jde o jeho největšího ranaře, který má tak nepříjemný a provokující úsměv, vyvolávající ve vás nutnost mu všechny zuby vymlátit. K obou dvou budete cítit enormní hněv a nenávist. O to uspokojivěji se ale budete na druhou stranu cítit kdykoliv, když se našim hrdinům podařím aspoň lehce ublížit, anebo nad nimi vyhrát menší bitvu. Tahle osmidílná minisérie opravdu stojí za váš čas a hodněkrát předčí vaše očekávání, přičemž dokáže dostat hlavní postavy na tak brutální dno, jaké se jen málo kdy vidí. K tomu všemu šestý díl nabízí tak zásadní zlom a změnu směru celého příběhu, jakou v americké a ani evropské produkci neuvidíte. Číslo 4. Castlevania Nocturno. Pokračování první, opravdu skvělé a dost možná nejlepší videoherní adaptace, kterou pořád vidělo žalostně málo lidí. Ano, Castlevania je vynikající a pokud jste ji neviděli, tak hanba vám. Ovšem navázání s podtitulem Nocturno vůbec nezaostává. Tentokrát se s rodem Belmontů, lovců pírů, podíváme do Francie v období francouzské revoluce. Vzhledem k předkům Richtera, naší hlavní postavy, je tento Belmont schopen nejen se ohánět každou myslitelnou zbraní jako ďábel, ale také dokáže i provádět magii a tak se jedná o ultimátní zbraň proti upírům. Ti se perfektně hodí do zasazení francouzské revoluce, protože zde alegoricky zastupují sobeckou svrchovanost, která vysává své poddané, jejichž životy pro ně nemají žádnou hodnotu. Pokud jste viděli mé video na téma hororů, tak jistě víte, že monstrum upíru bylo lidmi vytvořeno právě jako metafora na zlé a hamižné lidi u moci, vykořisťující obyčejný lid. Nocturna opět nabízí silné spektrum hlavních, ale i záporných postav, které jsou výrazně odlišitelné a silně napsané. Každá postava má svou jasnou osobnost, trauma, slabiny i silné stránky a je radost sledovat tenhle boj mezi lidmi a upíry o budoucnost Francie.
přičemž animačně a výpravně se jedná o naprostou špičku, ať už se bavíme o kreativním dravým zpracováním soubojů, magických předmětů a samotné magie, o hrozivě děsivém znázornění nočních běsů vznikající z mrtvých těl lidí, nebo o konceptuálně silném vyprávění, které nabízí jedinečné scény pro audiovizuální médium, jaké by nebylo možné třeba zadaptovat do knihy nebo komiksu. Prostě špičková podívaná od Netflixu, která má za sebou první sérii s 8 skvostnými díly a já se už nemůžu dočkat série druhé. Číslo 3. Pád domu Asherů. Mike Flanagan je současný nejkonzistentnější a nejšikovnější tvůrce příběhů a minisérií s hororovým nádechem. Absolutně nechápu, jak je tento člověk schopen každý rok doručit 8-dílný seriál takové enormní kvality od scénáře přes herecké výkony až po režii, atmosféru a střih. No a jeho nejnovější 8-dílná adaptace povídky Edgara Allana Poe není výjimkou. Seriál otvírá tím, že všech 6 dětí farmaceutického magnáta Rodricka Ashera zemřelo. Je to muž, který měl zdánlivě vše a nakonec mu nezbylo vůbec nic. A tak ve svém rodném domě začne vyprávět svému největšímu soupeři, co se jak posralo. Tohle retrospektivní vyprávění krásným a organickým způsobem prolíná několik rovin. Skvělý Bruce Greenwood v ústřední roli vypráví v každém díle, jak jedno z jeho dětí umřelo. Zároveň se ale dozvídáme, jakým stylem se vypracoval na svou pozici a jak se stal hrozivým mužem, kterým je dnes. Je to silná atmosférická podívaná, která je fascinující a vypovídá o tolika věcech. Probádáváme kritiku kapitalismu, nebezpečí vlastních ambicí, jakým stylem dokáže být přepich zlatou klecí a zda je bohatství opravdové štěstí. Zároveň je to extrémně velkou a silnou kritikou na farmaceutický průmysl jako takový. To celé je obohaceno o neznámou entitu, která se objevuje u každé jedné smrti dítěte Rodricka Ashera. Přičemž mrtví potomci straší svého otce posmrtně. Díky tomu člověk vždy ví, které dítě a jakým stylem v daném díle umře, dřív než se to stane. A tak celý díl může šrotovat vaše fantazie, která vás udržuje v neustálém napětí a očekávání z toho, kdy daná smrt nastane a jestli jste správně odhadli ten způsob smrti. Každé úmrtí je navíc jiné, jedinečné, extrémně kreativní, děsivé a nepříjemné. Speciálně smrti v první půlce seriálu se umí dostat enormně pod kůži. Je to neuvěřitelně silný seriál, který má bohaté postavy, motivy, monology a dialogy, které jsou navíc neuvěřitelně chytře, přirozeně a hluboce napsané. Člověk se tak zažere do každého slova, co postavy vypustí z úst a zobe to celé Flanaganovi naprosto z rukou. Nepříjemná děsivá záležitost, která vás donutí se bát, přemýšlet a naprosto vás pohltí. V tomto halloweenském období jde o vynikající záležitost, kterou nemohu dostatečně doporučit a která vás s režírováním některých momentů absolutně dostane do kolen. Číslo 2. Mindhunter. David Fincher, režisér dokonalých a úžasných filmů jako Zmizela, Krub rváčů, ale hlavně Sedm a Zodiak, vytvořil tento seriál. Seriál mapující FBI agenty, kteří stojí za vznikem pojmu sériový vrah. Agenti, kteří studovali a poznávali do hloubky tyto monstra v lidských tělech a rozhodli se tak najít smysl, řád a význam v něčem zdánlivě chaotickém a nelogickém. Tam, kde jiní viděli jen zločin proti přírodě, neodůvodnitelné zlo nebo snad konání samotného ďábla, tak tam naši hrdinové našli důvody, proč se to děje, jak se někdo může stát takovou zrůdou jménem sériový vrah a hlavně, jakou metodikou se dají snadněji vyšetřovat zločiny, kde chybí motiv, aby mohlo dojít k co nejrychlejšímu dopadení dalších sériových vrahů. Opravdu fascinující příběh o tom, jak tahle hlavní dvojka dvou agentů a jedné doktorky šla proti všem, kteří je nazývali blázny, že se o něco podobného snaží. Je to také příběh o tom, jak dokázali přijít se spojitostmi, které nikdo předtím nevnímal a nechápal. O tom, jak naprosto změnili vyšetřovatelské postupy. Je fascinující také sledovat, jak je nikdo nechápal. Jejich metodám a analýzám nikdo nevěřil, dokud nebyli schopni dokázat, že fungují. A i tak měli neustále klacky pod nohama od vedení a vlivných lidí v rámci i mimo FBI. Ovšem seriál nemá jen fascinující téma. Ústřední postavy jsou naprosto skvěle napsané i zahrané. Každá z nich je jiná, mají spolu skvělou dynamiku a perfektně se doplňují. Zatímco agent Holt je ten chytřejší, vnímavější a ambicioznější, tak mu často chybí sociální vnímání a schopnost být oblíbený a říkat lidem, co chtějí slyšet, aby dosáhl svých cílů. V tomhle ho perfektně doplňuje kolega Bill, který musí dravost mladšího parťáka usměrňovat a tahat ho z věčné brindy.
Opravdu jde o dokonalý seriál, který bohužel kvůli slabé sledovanosti nebude pravděpodobně nikdy dokončen. Ale i tak stojí ty dvě série za každou vteřinu vašeho času. Číslo 1. BoJack Horseman. To, co jsem začal sledovat jako další variaci South Parku pro zasmání upivka s kamarády, se brzo transformovalo v jeden z nejlepších, nejsilnějších, nejemocionálnějších a nejličtějších seriálů i příběhů, jaké jsem kdy zažil. BoJacka jsem už zkoukl dvakrát a vím, že si ho znovu dám celého ještě hodněkrát, protože se stal mým životním seriálem. Ze začátku může BoJack mást tělem a působit jen jako groteskní, zveličená, rádoby vtipná kritika Hollywoodu, televizního obsahu a showbiznisu. Brzo se však ukáže, že je to seriál hlavně o životě jako takovém, o tom, co to znamená být šťastný, jak samotné štěstí hledat a jak je život vlastně nesmyslný, těžký, ale zároveň krásný i hodnotný. Nejdříve to působí, že sledujeme depresivní vyhořelou hvězdu, která má veškeré bohatství a luxus, aby nemusela už nikdy pracovat. Něco, po čem asi sní úplně každý. Přitom byste smutnější a depresivnější existenci, než je samotný BoJack, jen těžko hledali. Tahle ústřední postava je do kontrastu obklopena partičkou, která oproti němu působí neuvěřitelně spokojeně a nad věcí. Jeho spolubydlící a pobuda Todd nikdy nevyrostl a jen vymýšlí vylomeniny. Jeho agentka, princezna Caroline, je ambiciozní, úspěšná žena, která žije pro svou kariéru, ve které se jí daří. Spisovatelka Diane je enormně chytrá, má rozjetou kariéru a hodlá změnit svět. No a nakonec tu je Mr. Peanut Butter. Podobně jako BoJack je úspěšnou televizní hvězdou sitcomu, jenže na rozdíl od něj je neustále pozitivní a v dobré náladě. Ovšem přesto všechno se brzo ukáže, že žádná z těchto postav není opravdu tak spokojená a nad věcí, jak se na první pohled zdá. Všichni mají své problémy, vnitřní pochybnosti a démony, se kterými se musí vypořádávat. Všichni v sobě mají kus smutného a depresivního BoJacka, který v nich probouzí sebedestruktivní chování a nutnost se potápět. Brzy vám tak dojde, že štěstí to není destinace, které jde docílit. Například BoJack má vždy jasný jeden cíl, který musí splnit. Napsat knihu, natočit film, vyhrát Oscara. Vždycky má pocit, že když tento cíl splní a dosáhne svého, tak bude konečně šťastný. Konečně se vše vyřeší a začne dávat smysl, ale ve skutečnosti jde jen o rozptýlení, které ho drží dál od opravdového štěstí. To nepřichází z něčeho vnějšího, z nějaké ceny, co můžeme vyhrát. To přichází z našeho nitra a nejde o cíl, kterého jde dosáhnout. Ve skutečnosti je to nekonečný boj, který svádíme sami se sebou a můžeme se maximálně naučit, jak lépe tento boj zvládat a jak lépe bojovat. Every day it gets a little easier. Yeah? But you gotta do it every day. That's the hard part, but it does get easier. Okay. Na to, jak na první pohled jednoduchou animaci BoJack má, dokáže také často překvapit svými silnými obrazci, které se vymykají a díky tomu se nám zarýjí pod kůži, anebo vás budou strašit ještě roky po dokoukání. Seriál také od pozdějších sérií neustále experimentuje s formou vyprávění. Pokud chtějí tvůrci třeba odvyprávět epizodu o důležitosti komunikace a jak někdy může být těžké a nemožné něco lidem sdělit, tak zasadí celý díl pod vodu, kde hlavní postavy nemůžou mluvit a celý díl je němý. Je tu také epizoda, která je jeden dlouhý monolog BoJacka a není tam absolutně jiná postava, která by mu do toho vstoupila. Je tu také díl, který je vyprávěný dvěma psycholožkami o našich postavách, ale nechtějí prozradit jejich pravou identitu a tak sledujeme jinak vypadající hlavní hrdiny. O různorodosti těchto epizod bych mohl vyprávět dál a dál, třeba jak jeden díl čistě z pohledu BoJackovy hlavy, nebo se odehrává v minulosti a tak dále. Bohužel kreativita, chytrost, síla a myšlenky BoJacka se nedají absolutně změstnat do takto krátkého segmentu, jaký mám v tomto videu. A jednoho dne mám v plánu udělat o tomto skrytém klenotu velmi obsáhlé video. Jenže jde o tak komplexní dílo, že si na to momentálně ani nepřijdu jako dostatečně kvalitní tvůrce, který by dokázal tyto myšlenky předat vám divákům. Takto velkou a enormní úctu k tomuto seriálu mám. A tak bohatý to je dílo. A to jsem ani nestihl zmínit všechny skvělé vizuální vtipy, running gagy a parádní využívání světa, kde jsou zvířata a lidé inteligentními bytostmi pospolu, přičemž to má hromadu enormně chytrých hrátek se slovy. BoJack je jednoduše mistrovské dílo. Jen vás varuji, že chvíli trvá, než se opravdu seriál rozběhne, vybarví a zahákne vás. Takže mu dejte šanci, aspoň po celou první sérii, a já vám garantuju,
že na konci budete absolutně zaháčkováni a uvidíte to celé. Přičemž každá série vás víc a víc dokáže semlít. BoJack je jednoduše život.